A slova, přátelé, teď už budou patřit hlavně našemu dalšímu posluchači, který se dovolal. Dobrý den. Dobrý den, pane Jablonský. No, nesnad to nejsem já. No samozřejmě, kdo jiný by to mohl být? Ježiš, já se tak rád slyším, já mám tak hezký hlas. No já taky. No, no, je to pravda. No to je nádhera. Ježiš, vy se krásně posloucháte. Já si říkám, s kým jiným si můžu popovídat, kdo jediný mi bude rozumět než já. Než já, přesně tak. Vy mluvíte doslova jako z mé duše, no teď jste moje druhé já, evidentně. Samozřejmě, jako no. Vždycky. A ano. Co bys moje druhé já se mě chtělo zeptat? No tak já mám několik otázek na sebe, protože vím, že teď jsou všichni proti mně, většina lidí. Ano, je to pravda, je to tak pravda. Tak bych se chtěl zeptat, jestli bych měl znovu kandidovat, jestli by to vyšlo. Já si myslím, že každopádně, vždyť my jsme úžasní, my jsme nejlepší, je moje druhé já, moje první já, já myslím, že je to zbytečně, profesore Václave, zbytečně berete to zbytečně moc negativně. V dnešní době je přece teď moderní být pozitivní, tak nevím, proč jste negativní. No, je to tak, ale ano. Ale já teď na tu situaci s tím covidem. No tak to víte, já bych řekl, že covidová horečka, chtěl jsem říct herečka, ne, to ne, covidová herečka, horečka končí a před před těmi Vánocemi teď nahradí horečka nákupním, takže máme tady zase další vlnu a tuči onu vlnu a podobně, to nemá konce. Je to pravda, Lívie už se připravuje, abych jí něco koupil k Vánocům, je to tak. A co jí koupíme? No samozřejmě nějaký ten šperk, ano. Však je vybíravá, stojí to peníze, dáme jí čokoládu, ne dáme jí čokoládu. No, nějakou pěknou. Václave, přece víš si moje druhé já, že já tak rád šetřím. Celou tuto zemi jsem naučil si utahovat opasek. Nemůžu utrácet tolik peněz. Já taky. Ona, protože jednou mi koupila rádio. No to udělá dobře. Abych si se slyšel, to je logické. Ne, nepustila mi rádio, ona věděla, ne. Že nemám CDčka. A koupila mi CD přehrávač. To je smutné. Pamatuješ si to? Samozřejmě. A já jsem jí to poplatil. Koupil jsem jí pod prsenku. No, to je moc hezké. Ano, to si pamatuju všechno. No, už ten nic kupovat nebude. Ne, je krize, šetříme. Václavek, šetříme. A hlavně utahovat. Utahovat. Musíme utahovat a nesmíme tolik utrácet za telefon. Zavěs. Doufejme, že ten covid nás nepřemůže, protože je to hra se slovíčky. Nás nepřemůže určitě. Ne. My jsme nejlepší. Nevěřím na tom. Děkuji ti. My jsme nejlepší. Tak se měj hezky, moje druhé. Měj se hezky taky. Ahoj, hezký advent. Ahoj. Ano, tobě taky. Děkujeme za krásný příspěvek panu Klausovi. No, přátelé, už jsme tady měli minule pana Zemana, který, jak jsi si promluvil se svým druhým já, tak dneska to byl Václav Klaus, takže úžasné, člověk opravdu neví, co se dočká, vidíte to, že nám volají i takovýhle úžasní státníci. Pokud byste chtěli zavolat i vy, tak můžete ještě pořád do 14. hodiny. Číslo je 257 400 a 39, posloucháte live. Posloucháte live. Jak se do rádia volá? Tak se hvězda ozývá.